bez té silnice. Asi co? Vyslali ty hadice. No. Ale televizi s video vstupem asi mít nebude. Šmejt jeden, už ani jeden. Že se nestý. To je podobný. Jo, takhle. A tady bylo 6 vodních kolčí, že jo? A 7 vodních sil byla výležitý, že jo? Jo, ty Laty jsou tu dva. 500 obyvatel, Laty jsou tu dva. Vždycky na jeden den, co jsem pryč, tak musím přijít uklízeč, jo? Z amazonských palesů. Co je tohleto na nová, tohleto s tou? Umíte nějaký stála 31 Kč na 11 000 výtisku. Byla vyprodána během měsíce. Potom tam připsal něco o mých kalhotech, už stojí druhý vydány 50. S jedním rohem, to je dobrý. No je pět. Tak je pěkná, tak přesně, to je všechno. Z vyhořeného baráku vytáhaný, vidíte, tady je to ještě ohořelý. Tady to ještě ohořelý.